Want to speak real Czech from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at czechclass101.com. How are your Czech listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Muž a žena se baví o designu firemní vizitky. Pro který design se rozhodli? Dostali jsme několik designů firemní vizitky. Co myslíš, který z nich je nejlepší? Ukáž. Myslím, že jméno společnosti by mělo být větší. Dobrá, tak potom by to měla být některá z těchto. Správně, tyhle se mi líbí, protože jméno společnosti je velké a nahoře. Jedna z nich má místo na fotku. Co myslíš? Myslím, že to trochu moc zmenšuje text. To je fakt. Text by byl těžko čitelný s fotkou. Dobře, vybereme tu druhou. Pro který design se rozhodli? Muž a žena se baví o designu firemní vizitky. Pro který design se rozhodli? Dostali jsme několik designů firemní vizitky. Co myslíš, který z nich je nejlepší? Ukáž. Myslím, že jméno společnosti by mělo být větší. Dobrá, tak potom by to měla být některá z těchto. Správně, tyhle se mi líbí, protože jméno společnosti je velké a nahoře. Jedna z nich má místo na fotku. Co myslíš? Myslím, že to trochu moc zmenšuje text. To je fakt. Text by byl těžko čitelný s fotkou. Dobře, vybereme tu druhou. Muž mluví se ženou o programu svého zájezdu. Kdy se vrátí domů? Jedeš příští týden na zájezd, že? Ano, v úterý jedu do Londýna. Tam zůstanu 2 dny. Potom jedeš do Paříže? Ano, do Paříže jedu ve čtvrtek. Přespím tam a potom se vracím zpět domů. Takže to se můžeš v sobotu zúčastnit porady, že? Ano, to můžu. Kdy se vrátí domů? Muž mluví se ženou o programu svého zájezdu. Kdy se vrátí domů? Jedeš příští týden na zájezd, že? Ano, v úterý jedu do Londýna. Tam zůstanu 2 dny. Potom jedeš do Paříže? Ano, do Paříže jedu ve čtvrtek. Přespím tam a potom se vracím zpět domů. Takže to se můžeš v sobotu zúčastnit porady, že? Ano, to můžu. Muž si vybírá, kde bude sedět v letadle. Kde je jeho sedadlo? Máte ještě nějaká volná sedadla na zítřejší let? Moment, prosím. Turistickou třídu? Ano. Ano. Nějaká sedadla jsou ještě volná. Výborně. Chtěl bych sedadlo do uličky. Bohužel. Sedadla do uličky už nejsou. Aha. Ale já nechci sedět uprostřed. Chtěl byste sedadlo u okna? Ano. Kde je jeho sedadlo? Muž si vybírá, kde bude sedět v letadle. Kde je jeho sedadlo? Máte ještě nějaká volná sedadla na zítřejší let? Moment, prosím. Turistickou třídu? Ano. Ano. Nějaká sedadla jsou ještě volná. Výborně. Chtěl bych sedadlo do uličky. Bohužel. Sedadla do uličky už nejsou. Aha,
ale já nechci sedět uprostřed. Chtěl byste sedadlo u okna? Ano. Student a studentka se dívají na nabídky práce. O jakou práci se studentka chystá ucházet? Hej, co si myslíš o téhle práci? Hodinová mzda je docela vysoká. To jo, plat vypadá skvěle. Ale mohla bys opravdu dělat rozvážku novin? Jasně, na kole jezdím dobře. Jen mi dělá starosti to ranní vstávání. Co tohle? Plat není tak vysoký, můžeš dělat 2 nebo 3 dny v týdnu a začít pracovat večer. Jo, tenhle? Pokladní v supermarketu? No, to by bylo dobré pracovat po škole. Tenhle z kavárny může být taky dobrý. To jo, miluju to místo. A je to na cestě do školy. To není špatné, co? Na který bych měla odpovědět? Mezi kterými vybíráš? Mezi kavárnou a rozvážkou novin? Jo, plat za rozvážku novin je pěkný. OK, rozhodla jsem se. Prostě jen musím brzo vstát. O jakou práci se studentka chystá ucházet? Student a studentka se dívají na nabídky práce. O jakou práci se studentka chystá ucházet? Hej, co si myslíš o téhle práci? Hodinová mzda je docela vysoká. To jo, plat vypadá skvěle. Ale mohla bys opravdu dělat rozvážku novin? Jasně, na kole jezdím dobře. Jen mi dělá starosti to ranní vstávání. Co tohle? Plat není tak vysoký, můžeš dělat 2 nebo 3 dny v týdnu a začít pracovat večer. Jo, tenhle? Pokladní v supermarketu? No, to by bylo dobré pracovat po škole. Tenhle z kavárny může být taky dobrý. To jo, miluju to místo. A je to na cestě do školy. To není špatné, co? Na který bych měla odpovědět? Mezi kterými vybíráš? Mezi kavárnou a rozvážkou novin? Jo. Plat za rozvážku novin je pěkný. OK, rozhodla jsem se. Prostě jen musím brzo vstát. Want to speak real Czech from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at czechclass101.com. Ředitel firmy telefonuje se svou sekretářkou. Jaký dokument sekretářka doručí obchodnímu oddělení? Dobrý den, můžete mi udělat laskavost? Mám na stole jeden dokument a potřebuji ho doručit obchodnímu oddělení. Samozřejmě, jaký je to dokument? Myslím, že je v modré obálce. Modrá obálka... Na stole jsou 2 modré obálky. Aha, na obálce je v pravém horním rohu červené razítko. V obálce se zeleným razítkem je dokument, který rozdáváme při náborovém řízení. Je tu 1 s červeným razítkem. Fajn, mám ji. Výborně. Taky prosím vás, doručte do obchodního oddělení do 13:00 a předejte ji přímo manažerovi. Znáte ho, že? Ano, několikrát jsme spolu mluvili. Dobře. A můžete doručit tu druhou obálku na osobní oddělení? Ano, jistě. Jaký dokument sekretářka doručí obchodnímu oddělení? Ředitel firmy telefonuje se svou sekretářkou. Jaký dokument sekretářka doručí obchodnímu oddělení? Dobrý den, můžete mi udělat laskavost? Mám na stole jeden dokument a potřebuji ho doručit obchodnímu oddělení. Samozřejmě, jaký je to dokument? Myslím, že je v modré obálce. Modrá obálka... Na stole jsou 2 modré obálky. Aha, na obálce je v pravém horním rohu červené razítko. V obálce se zeleným razítkem je dokument, který rozdáváme při náborovém řízení. Je tu 1 s červeným razítkem. Fajn, mám ji. Výborně. Taky prosím vás, doručte do obchodního oddělení do 13:00 a předejte ji přímo manažerovi. Znáte ho, že? Ano, několikrát jsme spolu mluvili. Dobře. A můžete doručit tu druhou obálku na osobní oddělení? Ano, jistě.
Žena podává zprávu o prodeji kabelek. Která kabelka byla nejprodávanější? Tady je zpráva o našich dámských kabelkách, které jsme uvedli na trh minulý měsíc. Především, pokud jde o barvy, nejlépe se prodávala černá. Potom následovala bílá a bledě modrá. Žlutá se moc dobře neprodávala. Žlutá se neprodávala dobře. A co modely? Větší velikosti se prodávaly lépe než malé. Nejpopulárnější jsou kabelky, do které se vejdou notebooky nebo časopisy formátu A4. Dobře. Pokud jde o materiál na ucho kabelky, populárnější je kůže než řetízek. Aha, vypadá to, že kabelky, které se hodí k oblečení ve formálním stylu, se prodávají lépe. Je to tak. Takže myslím, že pro naši novou kolekci bychom měli použít tlumené barvy jako béžovou nebo hnědou. Tak dobře, dejte jako příští novou barvu béžovou. A můžete zastavit výrobu žlutých kabelek. Ano. Která kabelka byla nejprodávanější? Žena podává zprávu o prodeji kabelek. Která kabelka byla nejprodávanější? Tady je zpráva o našich dámských kabelkách, které jsme uvedli na trh minulý měsíc. Především, pokud jde o barvy, nejlépe se prodávala černá. Potom následovala bílá a bledě modrá. Žlutá se moc dobře neprodávala. Žlutá se neprodávala dobře. A co modely? Větší velikosti se prodávaly lépe než malé. Nejpopulárnější jsou kabelky, do které se vejdou notebooky nebo časopisy formátu A4. Dobře. Pokud jde o materiál na ucho kabelky, populárnější je kůže než řetízek. Aha, vypadá to, že kabelky, které se hodí k oblečení ve formálním stylu, se prodávají lépe. Je to tak. Takže myslím, že pro naši novou kolekci bychom měli použít tlumené barvy jako béžovou nebo hnědou. Tak dobře. Dejte jako příští novou barvu béžovou. A můžete zastavit výrobu žlutých kabelek. Ano. Student a studentka spolu mluví, zatímco si prohlížejí svůj rozvrh. Vyberte studentův rozvrh v den schůzky. Musíme mít schůzku kvůli naší příští skupinové prezentaci. Dobře. Kdy máš volno? Chodím do školy v pondělí, ve středu a ve čtvrtek. Tak potom by nám mohla oběma vyhovovat středa a čtvrtek, protože já bývám ve škole v úterý, ve středu a ve čtvrtek. Co příští čtvrtek odpoledne? Ve čtvrtek mám první 3 hodiny přednášky. Až mi skončí ekonomie, můžu. Ale od 5 mám brigádu, takže mám volno jenom hodinu. Tak to je trochu málo. A co takhle středa? Mám 2. hodinu moderní historii a 4. hodinu mezinárodní právo. Jinak mám volno. Aha. Já mám 3. hodinu dějiny Asie a pak večer brigádu. Co se takhle sejít ráno a probrat to, než začne 2. hodina? No, já nejsem ranní ptáče. Proč se nesejdeme ve čtvrtek? Přehodím si brigádu na jindy. Dobře, tak přijď po hodině do kantýny. Vyberte studentův rozvrh v den schůzky. Student a studentka spolu mluví, zatímco si prohlížejí svůj rozvrh. Vyberte studentův rozvrh v den schůzky. Musíme mít schůzku kvůli naší příští skupinové prezentaci. Dobře. Kdy máš volno? Chodím do školy v pondělí, ve středu a ve čtvrtek. Tak potom by nám mohla oběma vyhovovat středa a čtvrtek, protože já bývám ve škole v úterý, ve středu a ve čtvrtek. Co příští čtvrtek odpoledne? Ve čtvrtek mám první 3 hodiny přednášky.
Až mi skončí ekonomie, můžu. Ale od 5 mám brigádu, takže mám volno jenom hodinu. Tak to je trochu málo. A co takhle středa? Mám 2. hodinu moderní historii a 4. hodinu mezinárodní právo. Jinak mám volno. Aha, já mám 3. hodinu dějiny Asie a pak večer brigádu. Co se takhle sejít ráno a probrat to, než začne 2. hodina? No, já nejsem ranní ptáče. Proč se nesejdeme ve čtvrtek? Přehodím si brigádu na jindy. Dobře, tak přijď po hodině do kantýny.